což byla možná trošku chyba. Nepředpokládám, že by tady byl nějaký znalec, který by mi nahodil. No, navrhuji, že teď uděláme přestávku. Já se třeba napiju, vy se třeba taky napijete a kdyby se vám tu chtělo ještě chvíli zůstat, tak já budu moc ráda a třeba si právě v průběhu vzpomenu na zbytek toho textu. Tak, zatím se s vámi loučím a chci vám ještě jednou moc poděkovat, že jste přišli, protože to pro mě bylo něco úplně neuvěřitelného a nezapomenutelného. Děkuju. Krótka przerwa, po przerwie ciąg dalszy. Donat chyba raczej chodziło o koniec. Koniec? Co zje? A? Że co? Czy już kończysz, Marcios? Nie. Bo jeszcze ja w podstawie kończy. A, jest to a już jenom hodinu. A już koniec. Już jenom hodinu. Zopakuju všechno, co jsem zatím hrála. Či za to, že jsi koněc? Já jsem teď... To rozhodně ne. To nějak zdrama, to křičeme. Ktoś musi tłumaczyć, bo ja rozumiem, że gramy do... Zobaczcie. Bo ja nic nie rozumiem. Ja bym grał dalej, nie rozumiem. Czy słuchajcie, bo tak... Nie, bo mam szarmacicę w panie, którą nie będę poczytała, że budu grać bez tego. To przecież oficjalnie czas skończyła, ale oficjalnie jeszcze znam. Nie ma rozumieć. Co? Ale to je prostě tím, že jsem... Dobře. To bylo mezinárodní, to bylo mezinárodové. No. To už to už jenom. Vážení přátelé, děkujeme za to, že jste přišli. Tak, drodzy přijatelé, děkujeme bardzo, že přišli. Ještě přijeli. My dziękujemy, że wyście przyjechali. Dziękujemy za skwię... Proszę was. Tak? Prosím vás, je dobrý, je to správně česky. Ano. Děkujeme Donatovi za to, že tady páchá takový... Že má tak skvělý klub. Děkujeme Donatovi, že máte skvělý klub. Děkujeme Donatovi opět. Že si koupil nový aparát. A dobrý jsi? Ano. Velmi. Všechno gumu. Gumy arabiku. Děkujeme Natálce, že nám tady překládala a pomáhá ze vším už léta. Tak to přelož. Tak. Děkujeme. Honzovi, který nejenom... Že nejenom jak hrál, tak já bych to uměl taky skoro, ale jak hezky zvučil. Takže Honzovi děkujeme za dvě, za to, jak hladně hrál, A děkujeme Pánse. A nejdůležitější. Děkujeme Davidovi za všechno, bo to je opravdu tak spojený člověk. Ale nejdůležitější je, že děkujeme vám, že na takovýhle koncerty a takovýhle večery chodíte. Kvůli vám to děláme, vy jste důležitý. A už děkuji. Speciálně právě.
oficjalna. No ja sobie jeszcze nie co, to już nie wiem. Syna odwarta, no można grać. Było to bardzo. Victor Lipnes, já jsem zahrál tvoji skladbu. Super, to je super. Děkuji vám to. Pěkně, napravdu, pěkně. Máš płytę. Co to máš za nás, že myśmy mieli w niedzielę koncert tutaj? Aha, w niedzielę był koncert i to jest płyta. Twoje? Tak, moje. Między innymi moje. Do kapelusza. No tak. Z żółta. I co jeszcze zahrałem, wiesz? No. Paweł. Paweł. Tak. Ja to zaskarbnika mam. Posłuchaj sobie. A słuchaj.